noci docela vydatně pršelo, takže ráno jsou slope clouds. Dlouho čekáme, až se rozpustí. Dopoledne chodili slabé intervaly, ale pak se na Brdku před startem napekl mrák a už se nikdy nerozpustil, takže je na startu úplně mrtvo. Pro první stoupák si letím až na východní nasvícenou a nafokovanou skálu za vrcholem a horní startovačkou. Po vytočení letím na Dachstein. Nejdřív letím před Karlem, se kterým jsem tu na výletě. Ale on pak vytáčí lepší stoupák, předlétá mě a dal za ním vlaju. Když jsem schopen s ním držet rychlost, tak ztrácím výšku. Asi volí lepší stopu, pod mraky stačí 50 metrů vedle a už to klesá. Karel prakticky netočí, šapkuje spod mraku pod další. Já si musím občas dotočit. Před přeskokem na Brdek za Dachsteinem Karel skáče podle mě zbytečně brzo. Já dotáčím ještě nějakých 200 metrů. Později mi vysvětluje proč. Rozbil se mu speed a nemohl se dočkat, až se ho na přeskoku zkusí opravit. Pak se naše cesty rozdělují. Karel letí na severní stranu Brdku, já na nasvícenou jižní. Nechápu, co ho k tomu vede, ale později mi to vysvětlí. Brdek je na vyústění údolím, kterým si Alpy nasávají vzduch, takže je severní strana nafukovaná. Na jižní straně toho skutečně moc není. Brdek s občasným přetočením obletím tam a zpátky. Pak konečně pořádně vytáčím a skáču do údolí, které vede na centrální hřeben Alp. Letím k žebru, nad kterým je krásný mrák a o kterém si myslím, že bude nafukované. Ale nic u něj nepotkám, tak už s hodně malou výškou přeskakuje na západní nasvícený hřeben. Tam se jen rovným letem podél svahu zvednu o nějakých 100 metrů. Postupně začnu i točit a nakonec se zachrání. Vyrážím k centrálnímu hřebeni, což si trochu odhodlání. Podlaha je tu hodně vysoko a vyhnití v některých místech by znamenalo půl dne šlapat horami. Let je hodně psychicky náročný. Nejen kvůli možné vyhnívce vysoko v horách, ale i kvůli stoupákům, jejichž jádra někdy končí třeba jen 10 metrů od skal. Nedá mi to a točím mi blízko skál, ale vím, že si to za žádnou cenu nesmím nechat klapnout nebo si to přetáhnout. Zeno nad hlavou naštěstí drží dobře, i když jednou mi zde z ničeho nic klape vysoko nad zemí při přeskoku. Dolétám ke slibné skále na hlavním hřebeni, která je ale nasvícená z druhé strany a nezdaří se mi za ně přeskočit. Proto to pouštím až k dalšímu hřebeni, podél kterého se svezu až na jižní stranu Alp. Nejsem zrovna vysoko nad údolím, ale to jde rychle dolů, takže za chvíli mám pracovního prostoru zase dost. Teď musím centrální hřeben přeskočit ze zpátky. I sedla jsou pořádně vysoko, ale daří se mi dnes jedinkrát vytočit kolem 3000, takže se zpátky na severní stranu přehoupu s nějakými 200 metry rezervy. No, dobře podrželo dneska teda. Pak už se snažím hlavně zavřít trojúhelník. Na jižní straně údolí před startem je u sousedního žebra napečený slibný mrák, ale raději už ho vynechávám. Pokud bych se u něj nezvedl, tak ztratím dost výšky, ještě mi to třeba trochu zafoukne a najednou by trojúhelník zůstal otevřen. Proto radši letím k Brdku před startem. Přilétám k němu z nafukované východní strany, ale je to špatně. Karel k němu před nějakou půl hodinou přiletěl ze západu a zvedl se na místě, kde se to v závětří pěkně napékalo. Ale to už mě netrápí. Moje první 105 kg v Alpách je zavřené, navíc 2 přeskoky centrálního hřebene. 105 kg faj. Pěkný, pěkný.